Ahoj všichni, připravila jsem si pro vás sadu na ušití téhle slepičky, kterou určitě všichni známe. Komu by nestačil návod, který je uvnitř, připravila jsem vám krátký videonávod. Vezmeme 2 čtverečky látky, které jsou připravené uvnitř. Řebínek, zobáček položíme takhle. Dáme na to druhý díl líce na líc, sešijeme tyhle 3 strany. Takhle 3 strany, které jsme sešili. Můžete, kdo má tady k dispozici šicí stroj, můžete na stroji, budete to mít rychlejší, ale dá se to úplně v pohodě zvládnout i v ruce. Tím je ta sada taková úplně jednoduchá i pro děti. Slepičku otočíme. Vycpeme. Natočíme hezky do rohu, aby jsme ji pěkně vyplnili. Fígl je v tom, že tu poslední stranu nesešijeme takhle, ale dáme takhle šéf na šéf, založíme kousek dovnitř a tuhletu stranu sešijeme. Takhle. A tím máme slepičku hotovou. Vyšijeme oči, buď je můžeme jenom vyšít černou nití, kterou máme připravenou balíčku, nebo si tam můžete dát korálek, nebo namalovat, to už záleží na vás. Tak, ať vám dělá radost.